Ya
naší první branky. Popiš nám situaci. No, měli jsme tam nějaký trest nějak za vápnem, Máro to dal za obránce, já jsem dal pod sebe a na přední teď jsem dával. Proč jsi střídal do druhé půlky? Já nevím, no, asi tam bylo moc dobrý. Jo, takhle, já jsem se s nějaký zranění nebo něco. Jak bys hodnotil zápas, aspoň co jsi měl možnost odehrát? No, já nevím, no, asi jako zbytečný chyby děláme a necháme si rád úplně zbytečný gol, třeba ten první hlavně, no. Jdu si na 3-2, vystřel asi trošku naděje, popiš nám tu svoji golovou situaci. No, nějak Korej mi to tam prostě poslal na malý vápno a já jsem ho tam neplatnul. No. Jak bys zhodnotil zápas? No, je to hrozná škoda, ty vole, že jsme tohle prohráli. Jo, první půle úplně v pohodě, 1-0, pak prostě debilní penalta, úplně zbytečná, v 45. minutě do kabiny. No, to no, pak po poločase, vole, prostě jsme si řekli normálně, hráli jsme dobře, jo, jedem dál, no a pak prostě to úplně zbytečný gól, pak prostě červená, to tomu taky jo, nepomůže, no a pak už se to těžko dohání, no. Jasný. Tak jo, děkuju a příště věřím 3 body, díky. Začala nám nová A3 sezona pro Bčko. Dneska juniorka, ten název asi platí oprávněně. No. Prohrát 3-2, jaké bys měl hodnocení? No, juniorka, jak říkáš, naprosto oprávněně, protože nastoupilo, mám pocit, 6 nebo 7 dorostenců. Jo, je to vynucený nějakou situací v klubu, souběh s Ačkem, velká absence té původní juniorky jako Havrda, ten tam byl dneska úplně stěžejně, chyběl na tom středu. Kurka. Za první je to takový vůdce i mentální, není dole, i když se nedaří, tak není většinou dole a já tam takovýhle hráče nemám teďka. Jo. Marek Gonda není tím lídrem, není to špatný hráč, ale nedokáže strhnout tu hru. A samozřejmě se nemůžu spolíhat na kluky, které jsou ročníky 2006-2007, byť hráli. Já si myslím, že nehráli úplně tak zlé, ale ten výsledek je samozřejmě nepříznivý a blbý je, že to je první kolo, kdy vstoupíš prostě z nulou a jedeš na Poděbrady, jo, a nevím, jak to bude hráčsky, no. Herně jsme snad ani horší vůbec nebyli, ale popravdě vedeš 1-0 a když už máš jít do lavičky, teda do kabin, tak a máš to dohrát, tak uděláš penaltu, jo, prostě jednoznačná chyba golmana, zase je to kluk rok 2006, neskušený, ale nadějný, dáváme mu tady prostor na to chytání, chytá velmi dobře, ale tenhle ten gól je třeba za ním, no a vlastně ty góly padly pak ty dva, tak jako z breaků a ty Vrdy, jestli si všim, i když jich bylo o jednoho víc, tak asi 6 jich leželo na zemi. Pořád. Vlastně neustále s křičema a nebyli schopni už se dostat ani před bránu, jo. Takže za mě to je takový, že jsme prohráli se soupeřem vlastní jako takovou neschopností trochu. A neskušeností, já bych si možná neskušeností. Tak jo, teď si řekl, že příští zápas Poděbrady, ale já jsem koukal, že je pátek. To je v pátek s Bohemkou, Bohemia Poděbrady v 6 hodin tam, takže uvidíme, kolik nás bude, ale bude to hrozně těžký utkání, jo. Jasný. Takže i když tohle bylo taky těžký. Bylo hezký, že přišlo asi 300 lidí, takže jako atmosféra pěkná. Kluci se těšili, ale říkám, no, někteří byli takový, trošku se klepali, protože prostě... Bylo takový pro ty mladí, to bylo tohle takový těžký, no. Vyhecovaný ještě na tohleto. No. Ty zkušený vrďáci si to dokázal polídat. Jo. Tak jo, díky moc.